Jedny noviny. 15 korun. Tolik? Něco tady cinklo. Já to slyšel. Pěti korunko zlobivá, teď jsme tu sami, jen my dva. Já sním svůj sen, já sním. Ty jsi tak krásně kulatá, hebká a celá do zlata. Smutná, smutná, tak pojď, pozvu tě domů na čaj mátový. Tam si tě broučku stokrát násobím, tě rozmnožím. Chtěl bych tě poznat z obou stran, pak s tebou přeplout oceán. Mám plán, lásko, mám plán. Jen se vále v alejích, podíhat na zí Broadway. My way, Broadway, ať víš, když padneš jakoli já padnu tež, to, co ti říkám, není žádná lež. Se mnou má pěkná, skoro rozkveteš, ty moje orlí pano, ať se snaží. Thank you.